Tak, ale teď chvíli změníme téma, protože kromě sněhové kalamity se v České republice stále dějou i jiné věci. Například spor a nebo výtka některých historiků vůči tomu, co navrhují politici ohledně zákona o třetím odboji. Protože skupina historiků návrh zákona, který prosazuje pravice, kritizuje, má k němu některé konkrétní výhrady, které nedávno zveřejnila. A my teď můžeme tuto diskuzi protáhnout i do studia Č24, protože já zde vítám Oldřicha Tůmu, ředitele Ústavu pro soudobé dějiny. Pěkný den. Dobrý den. A přišel jsem také senátor Tomáš Grulich za ODS. Pěkný den. Dobrý den. Pane Tůmo, co vám přesně vadí na tom zákonu o třetím odboji? Já se to pokusím nějak stručně zrekapitulovat. Samotná myšlenka připomenout, uctít, vyzvednout oběti a nasazení a úsilí a riziko, které podstupovali lidé, kteří se tak či onak snažili čelit komunistickému režimu, je úplně správná a s tím já osobně a myslím, že i většina kolegů, kteří to stanovisko podepsali, by souhlasila. Mně se ten způsob zdá mimořádně nešťastný. On je to pokus nějakým hodně byrokratickým způsobem tu minulou mnohotvárnou realitu nějak srovnat. Operuje se tam pojmy odboj, odpor, nejsou ty pojmy jednoznačně definovány, jsou tam stanoveny pro mě teda naprosto nepochopitelně různé podmínky, jimž je potřeba vyhovět, aby ti dotyční byli uznáni za veterány proti komunistickou. Která podmínka vám třeba přijde nejabsurdnější? Například 12 měsíců. Proč by ta činnost musela trvat zrovna 12 měsíců a jak to dnes bude po 40-50 letech někdo dokazovat? Nebo 3 roky věznění. Během těch 40 let komunistického režimu ten režim užíval úplně rozdílných úrovní represe, za co třeba v 80. letech byly ty 3 roky, za to by v roce 50 byl trest smrti. Čili nedá se to takto porovnávat. Takových nedomyšleností tam je celá řada. Pane Grulichu. Já bych samozřejmě chtěl říct, že přece jenom to není zákon, který by hovořil teda o tom třetím, jenom teda o tom třetím odboji a jako pozdvihl by a ukázal by na kvalitu těchto lidí, ale samozřejmě my jsme měli i zájem na to, aby tyto lidi byli nějakým způsobem odměněni ne nějak finančně, nebo samozřejmě finanční záležitost je to také, ale především aby získali status toho veterána. A samozřejmě, že tady je problém nějak administrativní a my jsme si toho vědomi a proto jsou některé věci ne příliš přesně formulovány, protože formulovat se nedají, vzhledem k tomu, že i ten odboj byl velmi různorodý a proto je tam stanoveno to, že vlastně... Kdo to vlastně posuzuje to, jestli ten člověk byl nebo nebyl odbojářem? Bude to posuzovat Ústav pro studium totalitních režimů. Je to státní organizace a nakonec vlastně ten status toho veterána podá Ministerstvo obrany. Pane Tůmo, nejsou ty vaše námitky příliš akademické v tom smyslu, že vždycky přece, když se rozhodovalo o prvním i druhém odboji, tak to muselo projít nějakou byrokratickou strukturou. Asi vždy se objevovaly absurdity typu, že člověk nemohl být snadno zaškatulkován, protože jiný občas a lidské osudy jsou nezařaditelné. Není úplně právě proto, není šťastné, když se stát nebo zákonodárci pokoušejí k minulosti vyjadřovat tímto způsobem. Oni některé věci tam jsou nepřesné, některé jsou tam naopak velice přesné, ale bohužel dosti nelogické. Čili já to teďka trošku zjednoduším, omlouvám se. Někdo v 50. letech byl tak odvážný, že bojoval proti komunistickému režimu. S velkou pravděpodobností byl za to potrestán. Strávil dlouhá léta ve vězení. Dnes, 50 let poté, bude vyplňovat formuláře, čekat, co rozhodnou úředníci nebo historici v Ústavu pro studium totalitních režimů a dostane odznak nebo osvědčení, že je účastníkem protikomunistického boje. Mně to naopak vůči těmto lidem nepřipadá příliš vstřícné. Já bych si dovedl představit jiné způsoby, jak by jejich těžké životní osudy a možná někdy i neúplně lehká životní situace, budou to asi z povahy věci spíš lidé pokročilejšího věku, jak by se dala nějakým způsobem usnadnit. No třeba nějakým opravdu ale velkorysejším způsobem těm lidem poskytnout nadstandardní lékařskou péči, lázeňskou péči, to tam trošku zmíněno je, ale... Ano, ale tam pořád tady narážíme na to, že musíme nějak kategorizovat, kdo na to má nárok a kdo ne. Pak je to úplně jednoduché, měli by to být především lidé, kteří opravdu za toho režimu trpěli, především tím způsobem, že byli vězněni. Tam není co posuzovat, žádný úředník nebude muset nic přeskoumat.
přezkoumávat a je to úplně jasné. Těch lidí, no kteří... počkejte, ale tak netýkalo by se to třeba i generálního tajemníka Slánského, který tady nejprve se podílel na justičních vraždách, potom jiných lidí. No, ale ti lidé dávno nejsou na živu. Já vnímám, že tohle možná bylo v pozadí těch úvah, ale přece jenom těch obětí z funkcionářů nebo vykonavatelů represí bylo jenom malé procento mezi obětmi komunistické režimu. Většinou to bylo na počátku 50. let a byli to lidé, kteří už byli v nějakém věku. Kdo se z nich dnešního dne dožil? Skoro nikdo. Pane Grodeku, vy sice jako politici se zaklínáte tím, že je také nutné ocenit ty lidi a ulehčit jim k sociální situaci, protože oni tedy budou mít nárok na jisté výhody, co by odbojáři. Ano. Nicméně historici, kteří kritizují tento zákon, říkají, že ty sociální aspekty jsou tam velice slabé, že to vlastně opravdu nakonec skončí u toho papírování, že starý člověk bude muset schánět razítka, ale potom z toho vlastně nic nebude mít. Není to pravda, je to status veteránů, který má, který bychom vycházeli z toho zákonu, teda o druhém odboji, a samozřejmě jako je tam pro ně určitá výhoda v té léčebné části i v té části teda sociální. A hledat, dokonce jsme hledali takový, tak, aby jsme to vůbec mohli udělat. A co se týká toho, že to ty lidi uráží, není to pravda. My jsme samozřejmě tento zákon projednávali i s bývalými vězni, i s lidmi, kteří se zúčastnili teda toho třetího odboje, a oni si většinou tohoto zákona váží. Vadí vám také, pane Tumo, to, že posuzování bude na Ústavu pro studium totalitních režimů? Není to tak, že možná vy jako reprezentant sice veřejné instituce, ale nikoliv státní instituce, se považujete a vaše kolegy za možná kompetentnější k tomu, než aby to řešil Ústav pro studium totalitních režimů? Je tam tento možná malý lapsus v tom, že při projednávání zákona o vzniku tohoto ústavu ta pasáž, která takovou exkluzivitu posuzovat pro státní orgány otázky spojené s komunistickou minulostí, byla z toho zákona vyňata, čili nebyla tomu ústavu přisouzena, ale tohle není hlavní problém. Já jsem se díval, to stanovisko podepsala i minimálně několik kolegů z Ústavu pro studium totalitních režimů, čili to není žádný kompetenční spor mezi jednotlivými ústavy. To stanovisko není stanoviskem Ústavu pro soudobé dějiny, ale celé řady historiků, kteří o té minulosti něco vědí, nějak se jí zabývají a považují se asi za kompetentní ty věci nějakým způsobem komentovat. Je, pane Grodlichu, možnost ještě trochu pozměnit návrh toho zákona tak, aby odborná veřejnost mohla své námitky zapracovat do něj? Já si bohužel myslím, že odborná veřejnost bude vždycky proti jakýmukoliv zákonu, který se dotkne historie, i když se tady myslím, že se té historie tak nedotýká. Mám pocit, že i někteří signatáři vůbec ten zákon nečetli, protože tam se ta historie nehodnotí, tak jak se nám snaží většina lidí podsouvat. Tak myslíte, že pan Tuma to nečetl, že tedy... Já nevím, já neříkám, že pan Tuma, ale tak jak jsem sledoval tenkrát historii CS, které jsem taky vystupoval, ale bohužel to bylo přetočeno, takže jsem nemohl reagovat a tam jsem ten pocit měl, ale možná, že už si to mezi tím přečetl. Já jsem ho četl i tehdy před tou debatou pro historii CS. Já zase mám nutkavý pocit, že ho nečetli ti, kteří ho navrhují nebo schvalují, protože takovou snužku věcí nelogických a nedomyšlených dá dohromady. Tak já vám, pánové, děkuji. Vždycky rád věděl, který jsou to ty... Ještě spolu dneska pneme. Ano, já vám děkuji. Vybužil s tím, že teď domů si přečíst konečně ten zákon, tedy jak myslíte, že ten váš protivník to nečetl, takže je možné doplnit informace a samozřejmě debata bude pokračovat. Já děkuji prozatím tedy za otevření tohoto tématu Oldřichu Tůmovi a Tomáši Grodlichovi. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme.